Dobrý den, přátelé, zdraví vás opět Lara s Lexonem a jdeme pokračovat zase po pár dnech, musím se trošku zorientovat. Odsud jsme nějak přišli, přiskákali a pravděpodobně chceme jít tamhle, tady máme nějaký dokument, tak si ho připneme, je teda mimo stezku. Uvidíme, co to bude znamenat pro nás. Nějaký pasti nejsou, počkej, kde se zase ukazuje, už tamhle přede mnou. Přišlo mi, že předtím se ukazoval pode mnou, ale možná jsme ještě nebyli v té zóně, kde jsem měl být. OK. Lara nám zpomalila, něco se bude dít. To já se vyfotím. So many of them. Dobývací stroje, jo. To oni se někam budou chtít dobít. Sice úplně slepý, že se jako nerozhlížej a tak, ale budíš. A ten dokument je tamhle. Odbočka. I leave these notes for whoever should follow in my footsteps. My wounds are worse than I believed. They will not heal. Tonight I will make one last attempt to escape this frozen tomb, but I doubt I have the strength. A divine source is here, at the peak of the tallest tower, but it is beyond my reach. With the source at his disposal, the prophet's deathless ones are unstoppable, an army of wraiths and devils that can never die, a mockery of all God's creation. OK, takže oni se umí učit podle našeho bojového stylu. To znamená, že přestanou všechno, nebo přestanou cokoliv dělat a budou čekat, až se Lexon umlátí sám. Až zjistí můj bojový styl. Hezké. Taky fotku. Já vím, že tam bude vybíhat tady to, bohužel. Takže další táborák, to jsem ještě klidně minule mohl doběhnout, že? Ale to jsem minule ještě nevěděl, že? My tady máme odměnu už nějakou dostupnou nový upgrade nějaké zbraně, brokovnice a já jsem říkal, počkám, až jak bude vypadat tahle. OK. Oni jsou stejně nesmrtelní, takže s bojem u nich to bude spíš o nějakým uskakování, předpokládám. A tam psal, že v nejvyšší věži je ten božský zdroj, to znamená tamhle, až úplně tam, vzadu, nahoře na obzoru. Ale šípy a tak máš. Teď už jo, 43 stačí. Tamhle se můžu slanit, jasně, ale ještě mě to pouští sem do slepé uličky, kde bude co? Kde bude bedna? A druhá bedna. To jsou dvě bedny, přátelé. Tady teďko nemůžu, ne, to je na to obvazování, že jo. Ale tak já se to ještě radši jednou savenu. Ale mělo by to všechno zůstat asi zapamatováno, to lootování, že jo, to se nějak počítá v průběhu. A mým dalším cílem bude teda tamhle sjet, tady vypadá, že jsme nic nevynechali, tamhle bude spousta věcí a máme se dostat až tam. No pěkný, co tam bylo napsáno ještě, po stěnách se dostane do středu města, OK.
Slyším zvuky, nevidím ani siluety. OK. Myslím, že až přijde ten správný čas, tak je uvidím. No co, tak by spadla do vody. Ale je tam ruka, tamhle vlevo. Alebo neví, co je to ruka. No dobrá, takže... Quest věděl dřív než my, že se po stěnách máme někam dostat. Je! Aha, to jsem nějak nevypočítal, co se stalo. Tam se musí skočit, mezi skok nějaký. Moc nekoukej a upaluj. Asi pomoc šipkou. Je poprvé, co jsem si všiml, že při těch skocích potřebuje pomoc, Lara. Je? Co dělá? Jaj. Co by dělala? To, co chceš, aby dělala? Je to nějak skočit, ta animace? Jo, space, přeskočit. Jak co tady je za fígl? No a ty a... Aha, no a tak do prčic, já se na to můžu vykašlat. Co tam dělám špatně? Ona se tam prostě nechce chytit, nebo tam má být jiná cesta ještě? Že jsem to pár dní nehrál, ale... Uf, takže prostě mezerníkama, jo? Tady ještě bude. Ale to asi naším nebude zrovna ideální. Aha. Se mi zdálo, že ho někde slyším. Takže oni zase nesmrtelní nebudou, jestli se teda nějak z toho ohně neoživí. A já chci lootovat taky, nechte mě si to tady trošku prohlídnout. Co jsou ty baťušky? Ten hledá tam ty ne, jo. Jo, to je jenom, aha, už to vidím, munice, že mám plno. Já bych se potřeboval spíš dostat někam do utajení, ne? Bych to tak nějak viděl.
Co to bylo za zvuk? Vůbec netuším. Jo, tamhle. Okay, na chvíli klídek. Tohle asi můžu sestřelovat, si myslím, že jo, ono se to na ně vylije. Dobrá, takže tady vše. Nahoře hnízdo. Nahoře hnízdo a doví, co jsme si... čeho jsme si nevšimli. Skákej! Tak jo, no, jdeme. Nejde zaměřit ta kebule jeho moc daleko, respektive zaměřit, jako aby se to samo zamklo, páč oni pak cvičej před tím šípem, že jo. Tady se můžu dostat někam, kam by bylo, nebo kde by bylo něco výhodnějšího. Není to nějaká výzva? Asi ne. A kdyby to byla výzva, tak by to bylo červené, že? Au, au. Já to byl čmout. Se potřeba převlíknout proti řeckému ohni, ale mě se nechce vracet na ten táborák. Tamhle se dá dostat. Sakra, Laro, tam jsem vůbec nestál. No, koukej, jak na tebe střílej, ty jsi jak já.
Tak. Dobře. Hej, bej někam. Máte nějaká co, kde? Tamhle. Zajímavý objev. Jak se mě to povedlo? Sám nevím. Tak já stojím konečně v klidu. Ty vlastně tady se nechytneš. Dolů ti to, co půjde. Já zase, já ji kopnu. Víc jsme to tam chtěli ještě prohledat, už asi po třetí. No, nech to bejt, teď to nech bejt. Tady ty... tyhle ty předpřipravený scény mě občas fakt to vytáčí. Ku podivu. Takže tamhle se chci dostat. Když je tam zajímavý objev. A nebo to sem jakože můžu akorát sestřelit tohle. A je tam něco. Vím já, co to je, já to střelím prostě a je. A to není jako cíl. To je něco jiného, jak se tam dostaneme. Samozřejmě pozdě ne, kdyby to normálně Lara zvládala. A tam je to je taky, aha. Tak to nebude nic asi zajímavého. To je možná opravdu jenom kvůli té nádobě, kvůli té explozi, nevím. Zapálení signálu ohně připrav nesmrtelné na boji s Trinity. Ej, jo takhle, aha. Takže my tamhle to potřebujeme zapalovat. Aha, aha, takže budou tamhle ty nádoby a vždycky teda... Teoreticky by to mohlo jít i zápalným šípem, ne? Ovšem prakticky těžko říct. A další podobné nádoby tady už nevidím. Tamhle, hele. Vyskoč na tu zeď. Jak bylo to přepínání se? Ne, takhle to určitě nebylo, Laro. Nakloň se na druhou stranu. Ečko, kvěčko, ne. Co třeba tohle, ne. Cčko, ne. A to je jedno. Jo, a to už je daleko. Nebo snad dostaneme až později. Těžko říct, určitě ne, určitě odsud. Ale to vyzkouším ještě tím zápalným. Ne, ale není to červený, takže prostě cíl je tohle. 3 z 6. Je to nějak zapsáno, zaznamenáno, není. Akorát, že tady je ta výzva, že jo. Dokončeno výzev 0 z 1, jasně, 3 z 6.
další. Tady nikde nic. Dá se tamhle nějak vyskákat. Seber to. Už máš místo. I kdybych tam vyskákal, tak stejně nevidím nic, co by šlo zapálit. Náhodou nevidím. Tam náhodou nevidím, tak tam asi náhodou nic nebude. A tohle nepřeskočím, takže asi jdeme dál. Ještě tady mrknula zase signální ohně, by nebyly dole, ne? Předpokládám, že ty by byly právě co nejvýš, aby byly vidět co možná z nejvyšších nebo z největších vzdáleností. OK. Jo, jakože asi opravdu ne. Já vím, že mám ten talent na to kotrmelcování. No tak, doufejme, že jsme žádnou nevynechali. Že to půjde na první dobrou. Teď konečně můžeš tam, kam ses jako asi snažila celou dobu dostat, aniž bych chtěl. Tak sejvuje se nám to, to je dobře. Máme tu relikví a dva dokumenty. To ono to tady nebude jen tak, že jo. To ono se tu něco schumelí. Mezi dvěmi manželi. Trinity has twice before sent great men seeking the prophet's path, and twice before they have vanished. He carried the divine source out of the empire, but it was not his to take. That blasphemy taints everything, while his descendants. Ok, pak tu byl ještě jeden. Já si asi no, nepřipnu, to bude tadyhle někde kousek. Ono to vypadá jako velká mapa, ale ono to zas tak velký nebude. General, we observe something strange in the night. We are camped above the city of Gitesh as the city prepares for invasion. They still believe the attack will come from on high. They will not expect your charge from the pass on the far side of the valley. But I must tell you, on the tower at the heart of the city, something unnatural awaits us. We watched hundreds of armored soldiers ascend its heights, and then a light cracked the sky. There was a sound that froze my blood, a roaring like an army of hungry ghosts. Aha. Then the men descended again. Že by si zavolali zase na pomoc nějakou tu, jako bylo v prvním díle. Dušiní. This is, particularly odd. Has elements of Scythian design, but it looks like a... No, not possible. Kosmonaut, jasně. Co jinýho? Tak, nevynechali jsme tamhle třeba, proč to tam je? Já do toho střelím, ať to tam není.
Jo, udělal jsem dobře, aniž bych to viděl. Takže mi chybí poslední, já si myslím, že by to mělo být někde tady v dohledu a v dostřelu. Tak tamhle je cesta a tady dolů je co? Ale není tamhle někde taky? Jo, jasně, hele, a co bombička? Počkej, ale jasně. Tak. Jo, super. Bylo tam taky zašitý. Takže výzva. Výzva dokončena, že? Asi že. Jo, tadyhle jedna z jedný. Takže my tady máme kompletní. Tady v té malý místnosti. Jo, místnosti mapce. Stezka nesmrtelných 100%. Super. To už by tam ani nemuselo nic být, protože už nebudou bedny ani nic. A tady se dá jít, nebo se dá spadnout a zemřít. Tak jo, tam se dá spadnout a zemřít, tam nechci. Všechna procenta jsou na max, to znamená, že už tam ani nic chovaného nebude. A my se můžeme už plně soustředit na cestu vzhůru. Tady se dá teda skočit, tady asi ne, takže půjdeme asi evidentně i zpět. Dobře. Trošku mi dělá problém, kdy ty cepiny mám použít ručně, tady kdybych je nepoužil ručně, tak sklouzne a spadne, že jo. Ale když potřebuju se někde zachytit, tak musím počkat, až se zachytí, když je tam rampa. Jestli to dobře chápu. No a to je si skoro u konce hry. Jsi to možná i pochopil. Tak jo. Předěl, aby se zloudnuli nové místnosti. Najdi cestu do ztraceného města Kitesh. Ty tež a já tež. Budeme se klouzat. Víš co, jdi se klouzat. No tak já teda jdu, což půjdu pomalinku. To nepomůže ničemu. A co je, a teď jako co? Teď jsem se normálně chytil, teď jsem měla zhoupnout. Mně přijde, že mi tady přestalo, nebo začalo nějak blbnout to ovládání. Co? Tak teď nevím. Jsem blbý já nebo hra? Kdy dělám všechno, co jsem dělal i předtím, ne? Aha, vyskočit jsem si musel. Asi jo. Kryostáze. Kryogenické komory. Jo, máme něco zase nového v obchodu, respektive vydělali jsme si na něco nového v obchodu, ale já se tady možná trošku dodělám šípy. Ohnivých máme plno. Bouchací. Jo, počkej, kolečky myši zase. Jo, OK. A ty bouchací si tam možná nechám. A nebo že bych zkusil taky ty plynový někdy, já je vůbec nepoužívám, občas by mi to asi dost pomohlo. Tak, 0%, takže tady, jo, tady to bude veliký, tady to bude veliký, tady to bude na dlouho. To vypadá jak sovětská ta. Do you think you can stop them? The best we can do is buy you some time. I'll see you on the other side. Vlastně světla tu je dost. Šetři baterku. Šetři chemii. Tohle není, to je jenom prostě hezká zlatá socha, který si nikdo nikdy nevšiml. OK. Není tam něco zahrabanýho, že to je takový vysoký sníh. Není to vidět. Jo a jo, ten táborák ještě nebyl, že bych se teda převlíknul la. The Chamber of Souls. The divine source has to be there. Look
Looks like the way into the city center is through that gate. Přes první bránu, tak to ono jich to bude víc, hele, táborák. I have failed. There will be no pardon for my sins. I have drenched my hands in blood in pursuit of the prophet, and now there is nothing left. As the attack became a siege, the prophet's people did the unthinkable. They turned their weapons against the glaciers and buried their own city. Mongol and the prophet's people alike were crushed in the ice. The Khan and his warrior horde. I don't know what I expected an immortal being to be like, but Jacob seems so human. The things he must have seen over the years, all that experience and knowledge, it's difficult to fathom. And yet, he lied to his own people for generations, all for the sake of this secret. What wonders will be unlocked with the divine source? Will humans finally understand the true nature of the soul? Or will it unlock some extraordinary new scientific discovery? One thing is certain. It's too important to allow Trinity to control. Dobrá, Laro, dobrá. A teď si dáme někam bod. Tady stále nic nového. Kam se říká, to budu chtít dát, když tak. Žebřík z šípu, já ještě neumím žebřík z šípu. Umím střílet, ne, ale nemám asi rukou. Chci to vůbec? Použil bych to vůbec někde, nemám tušení. Nejlepší ohnivé šípy, oblast výbuchu, náboje, expert na demolice. To spíš tady, dle bych to někam nasázel. Zdravotník, rychleji soubážeš rány. A nebo po úspěšném tichém zabití si na krátký, jo, tam. Pak už je mi to celkem jedno, jestli nezjistím, že něco z tam toho potřebuju přímo pro hru. Inventář, kapsička. Můžu dát velká láhev z upravené kůže, do které se vejde spousta oleje. Jelikož to nepoužívám, tak mě to moc neláká. Velké vystužené pouzdro, které významně zvyšuje nosnost munice do pistole. A tady pak máme teda do brokovnice. Tak si dáme tu munici, no. Ne, že bych to chtěl, ale když mě to tam nabízí. A co ty zbraně? Pořád, jo, máme tady něco novýho, ale u našeho luku ne. U naší pistolky... Jde to dolů. Jo, ne. U kulometu, jo. A to je kadence. No tak to tam dáme. Tím jsme se zbavili toho upgradeu na brokovnici, protože nám došly nějaký materiály. Aspoň bude co sbírat zase. I když tohle tady asi moc nebude, že jo. V těchto dobách moc matíček nemývali. Ale nějaký ty věci, co tam jsou potřeba, asi jo. Tak, máme teda zasejvováno a teďko nás čeká cesta opět přes tiché město, které je tiché jenom na oko do té doby, než se stoupíme dolů, že jo, klasika. Dáme to vypadá jako oheň, signalizační, signální. No nic, takže tamhle se sklouzneme, tamhle přeskočíme a budeme se klouzat až tamhle na tu střížku. Tady na nás čeká dřevo. Tohle je to nějaká vchod do hrobky, ne? Už jsme dlouho neměli žádnou hrobku. Nějakou hádánkovitou. Co? Kde? Co? Co vidíš? Kam koukáš? Já to chci vidět taky. Tam běžela akorát kočka.
Jako je se musí držet z dohledu, no, sice nevím před čím, zase Lara vidí víc než já. Asi teda, nebo ne. Já nevidím ani živáčka. No, no buď rád. A tamhle, jo, tamhle je, už ho vidím. A jak oni budou bystrý? Tam máme totiž tu jazykovou tuhletu, učebnici. Tady odsud můžeme pokračovat. Úplně nenápadně tamhle dolů. Stejně dřív nebo později někdo zařve. Jakože na mě upozorní, že jo. Co tady bliká? Jo, tohle tady bliká. Můžu na pána hups... Jo, on je tady ještě další pán. Ježišmarja. Nahoru. Laro, neblbni. Je, tak... Tak počkej, co uděláš v tom rohu. Tam jdi. Já nemůžu? Pojď nahoru. Já myslím, že na ně můžu skočit, tady na to je udělaný. Tak jedině se připlížit, jasně, až bude tamhle ten. Tak já musím tak jako tak dolů a že jo, potichu se skočit. Což bych teoreticky měl zvládat. Páč to umíme. A ona fakt na něj neumí hupsnout. No nic, necháme to být. Jaj. Kamera... Ah. Ne, konzole, nesnáším konzole, lidi. Jdeme jinam. Co tohle to tady? Nic. Signal bells. I should take these out. Jo, o čem to mluvíš? Když jsme u toho, stojíme u zdi a máme tu signální zvony. A to byl tamhle ten zvon, ne? Signální. A teď... Aha, on půjde zničit. A tomu já rozumím. Tohle je signální zvon. Tam mina ve střeše. Tohle je signální. Jo, přeřízneme. A to bude jako úplně potichu, jo. Úplně nenápadně, Uďo. Tak jim to jdeme schodit tamhle na hlavu. Je, tam běží prase. Přezej. A ani to s ním nehnulo. Jakože by někdo mohl dát signál třeba. Já zatím vidím jenom tyhle dva, tak já budu muset zlikvidovat. To znamená, že já tady někde slezu. Ještě další signální. Mě tady nabízelo střelit do toho, ne? Do té zdi. A už ne, jo.
Oh. Nahoru. Něco jako nahoru, to je jaká šipka, kam teďko? Ke mně? Jo, akorát, že pod nějakým speciálním úhlem. Takže takhle, jasně. Já to slyším taky, ale to asi pode mnou. A nebo nejprve seřezat ty zvony. A oni si nebudou moc zavolat podpory, kdyby to nevyšlo, že jo? Jo, tamhle jsou taky, koukám. To jsou prasata. Kde máme další signální zvony? Tamhle nahoře. Už to není červený. Jo, protože střílím, jasně. Co? Co tam dělá? Oni mě jako hledají, nebo co? Jsem ba nenápadná jako líp šouk a on je fakt pryč. Mám na něj někoho stín a nevím kde, na té střeše. No to je hadr nade mnou, to je hadr nade mnou. Takže já už jsem je teda to vybudil, ale oni nevědí kde jsem, nebo co? Boha jeho. Jo, jeden je tady. A uklidněj se, když mě třeba nenajdou dlouho. A kde pak asi může být pán? Dobře, takže jsme je teda odrounali. Úplně tak, jak jsem přesně chtěl, dobře. Tam k tomu zvonu jsem se chtěl dostat, ale když jsme tady teďko blízko tohohle... Ne... Ona mě vůbec neposlouchá. Tohle, študuj. Ale kolovrátek, na co? Čistě teoreticky bych si mohl jít aspoň... Jo, nemohl. Nejdřív to vypadalo, že jo. Že po nich někde zbyl baťůžek a teď to vypadá, že tu není vůbec nic po nich. Asi tohle je teda vybudilo, že to udělalo ráno. Co tě tady pálí? Tady něco bliká, jo. Okay.
Já jsem si říkal, že tam ještě někde byly šípy. Jaký bagnutý. Tohle nejde otevřít. Nejde. Jo, něco tam je. Tak hodíme granát, co? Zápalný nebude to pravý. A vyrvat to nemůžu, takže fakt jenom granát, jo. Jeden nenápadný granát. Já se ještě teda ale vezmu tohle, když už jsme v tom. Hrobka s nepovinnou výzvou, to bude možná to, co nám to tady ukazovalo, ne? Ale ne, to taky nepůjde. Jak se přes to dostanu? Jo, z druhé strany až. Aha, už to vidím, tam se musíme dostat jinudy. Jo. Že by ze střechy. Seber to. Jo, tak na to bude tamhle to. Vratidlo. Tadyhle to, tadyhle. Tohle to, vidíš to, Laro? No, šikovná. Ono to nevypadalo, ale nakonec jo. Dobře, druhá strana, tak jo. Ani to nebouchlo. Pust to. Kde jsme byli? Ne, taky proč, když tu nic není. Ale je tady něco. Kámen, který nemůžu vzít, respektive železo. Jo, OK. A jsme tam. Takhle jsem se teda úplně nepředstavoval, ale budiš. Nové lokace, nové všecko. Máme tady toho hodně, OK. Ty zápalné šípy, počkejte, jak se vyráběly. Z oleje a z papíru. Jestli on by se mi teďko nehodil ta větší nádržka na olej. Tak, OK. Jedna hádanka za námi. Dalších bambilion před námi. Tady můžu vyběhnout nahoru, já to vidím a chci. Aha, to jsem nechtěl.
Polož to. Tady na mě něco vrčí. A tam něco bliká. Pokud dole něco vrčí, tak já bych chtěl jít asi po střechách, že jo? Jo, tam jsou nějaký stopy, ale to byly nějaký ty prasečí. Prase by takhle nevrčelo, ne? To je, že by tohle byla nějaká psí bouda, ale co je tohle? To vypadá podezřele. Počkej, to ne. Tohle. Ne. Tohle, tohle, jo. Jo. Všechny praporce nesmrtelných. Kolik? Jeden z osmi. Ho, dobře. Šípy a prase. Trojtej šíp jsem do něj střelil, to jsme se naučili. Teď by se tam potřeboval ještě dostat, ale nevím, co to tam na mě vrčelo, protože to není samo sebou, že jo? Tady budou někdy číhat a pravděpodobně se zase sepnu, až se dotknu země. Bych to tak viděl, tak se na to pojďme podívat. Jo, tam jsem byl, tam to vrčelo. Nevím, co to bylo. Ale to byl nějaký průvan jenom. Vím já. A něco bylo napsanýho někde. Zase. Tohle? Aha. Tak, máme tady medvěda. Takže jeskyně s medvědem. To byl asi on. To byl asi on, co nám tady vrčel. Tak hele, připravíme si na něj smraďocha. Smraďocha, jdeme se podívat. To. Ukaž to ještě jednou. A teď nic, jo. Jo. Je tam za stěnou. Son? OK, moje triple shoty ho skolily. Vrať mi moje šípy, ty vobludo. Smradlavá. Nějaký starý medvěd. Tu kůžilaru ani neber. Tu nechci. No, vzala celýho medvěda. Tady máme akorát ťápoty. A tady se nenasvítí, tyjo. Vždycky nasvěcuje, kde je pěkně vidět, a kde by se mi to hodilo, tak ne. Našli jsme nějakou tajnou hrobku, o který jsem ani neměl tušení, no tak tam vlez.
Takže hrobka s nepovinnou výzvou. Tady bedínka, tamhle zlato. A blue glass vase. Still in excellent condition. Not many of these survived for obvious reasons. Pěkná, pěkná, opravdu, že jo. Tak jdem dál. Nebo tady nějaký zvířata, asi ne, nejsou stopy, nejsou zvuky, tady asi zvířata nebývají. Tady se dá nějak? Asi ne. Tamhle za krápníkem něco bliká na Lexona, anebo spíš teda na Laru, něco tady někde kníká. Takže já potřebuju dolů, no určitě chci dolů a lootovat. A bezpečně se dolů dostanu, jo, tadyhle. Tak počkej, pojď se to Laru naučit, tady teďko máme klid. Takže otoč se. No, tak takhle ne. Tak zkusit takhle zpomalinku. Stůj. Teďko se otoč. Ne. To je blbý. A teď jako nějak opatrně dolů, co ty na to? Jo, zmáčnout Ečko, ona si otočí páteř. Dobrá. A je divný tady to spouštění se, to mají nějak nevychytaný, anebo se nepřišel na ten správný grift. Je tady nějaká potvora vodní. An iron pendant. Soldiers in the Empire would sometimes tie them to their belts. OK, já ti to budu věřit. Trinity se tam zatím dostává někam, uchvíkám. A my se tady koupeme v jeskyni, ale pěkný, pěkný. Grafický. Ruins under the water. No, hezký. A tady se bude asi šípovat. No přátelé, my si tohle necháme na příště. Minule byl kratší díl, dneska teda by byl tak nějak hodinový. Já se tady sejvnu, mrkneme se, co tam máme. Inventář zbraně. Na zbraních můžeme upgradeit co? Náš luk ne. Naší pistolku ne. Pistol taky ne. Brokádu jo, ale počkáme si na tamtu. A tady máme ještě teda nějaký inventář. Že by olej. Máme olej. Budeme mít víc oleje. A
až na to přijde. A to je teda pro dnešek, přátelé, všechno. Tak jo, příště budeme pokračovat, docela jsem zvědavý, co tady najdeme. Těším se na to, mějte se pěkně a příště naschle.